Thank you.
Začínají oslavy 60. výročí postavení Husova sboru v Jílovém u Prahy. Zahrada u Husova sboru. To je studna, kterou začalo budování tohoto chrámu. Tady jsme na zahradě kostela. Paní Helena dříve Štrosová. Paní Helena dříve Metusová. To je upravená zahrada pod kostelem. Zahrada v Jílovém a náš Pepíček po 60 letech. Krásná zahrada. Thank you.
ale to je velikánský domluvec. Bible je kniha současná. A to proto, že celým lidským děním se odehrává zápas o pravdu. Jestli při procesu s Pánem Ježíšem vyslovil pomstný Pilát otázku, co je pravda, tak si vůbec nemysleme, že to byl ten jenom řečnický obrat a nic víc. I on se chtěl... Kdo ještě nemá paní? Já nemám, já se tady odstavím. Pane, toho prosím, že... Jo, tam. To je opravdu. Asi abym to jediný vyhlažoval. Jo, ten má. Já jsem to dirigoval. Účastníci oslav 60. Mají Bílové. Takže... Takže byl třeba vstupa jednu věc. Ne, může jich být víc, ale aspoň, tak jsem to myslel. Já vínu nerozumím. Paní učitelko, mluvíme. Ale každopádně je to víno od nás z Moravy. A co je z Moravy, musí být dobrý, tak vám přijď, vám chutná. Tak ať je Morava, no. Ne, přeji tam do. Já si učeji, že se půjdu. Tam zdraví, ale to se vzdálej, když tam tam vzdálej. Ta rada nekončí tady s tímhle způsobem, jste toho koukli, ono je to, je tam teda plevel, každému trošičku dám rukavice a můžem je. Ne, já tam dám. To stačí jako. Thank you.
Jaromír říkal před koncertem, dole v Komenského síni bude teď promítán film ze slavnostního otevření sboru, tedy film 60 let starý, a současně tam bude vystavena kronika náboženské obce, do které budete moct nejen nahlédnout, ale i se podepsat. Takže děkujeme vám za návštěvu a přejeme ještě jednou hezký zbytek. Děkujeme. Thank you.